mě dneska řídit. Ale Petře, denně mi to slibuješ. Dobře, mně je to jedno, sedni si. Já nechci nic, jenom být včas v kanceláři. Hlejte, mladá paní, držte se kuchyně, jo? Jezdíme 200 000 km bez nehody. Co jí pouští za ten volant, dobrodruhu? Sej sebevrak, nebo co? Ježiši, co já zkusím na ulici za těch 12 stovek?